Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Trochu nám v jídelníčku chybí těstoviny, a tak jsme přemýšleli, jak je nahradit. Rozhodli jsme se, že zkusíme naši oblíbenou boloňskou omáčku s květákem a hodně mile nás výsledek překvapil, tak jsme celý recept pro vás natočili. Na boloňskou omáčku si nachystejte opravdu tu největší pánev, kterou doma máte. Já si do ní dám 2 lžíce olivového oleje a osmahnu na něm 2 cibule. Aspoň tak 5 minut. K cibuli přidám 0,5 kg mletého vepřového masa. Pěkně ho rozprostřu a nechám, aby se mi ze spodu udělalo a nepustilo tolik šťávy. Když už vidím, že je maso ze spod hotové, otočím jej obracečkou. Neděste se toho, že máte kusy masa slepené, dalším vařením se rozpadnou. Maso tedy otočím a nechám ho zatáhnout i z té druhé strany. Když vidím, že se maso zatáhlo, trochu ho vařečkou rozdělím a nechám ještě opékat, tak 2 minutky. A přihodím k němu 2 lžičky provencálského koření a sůl, aspoň 4 lžičky. No a teď přijde na řadu zelenina. Přidám 1 nahrubo nastrouhanou petržel, 2 mrkve a 4 řapíky celeru. Zeleninku s masem promíchám dohromady. A přidám ještě 1 protlak a 2 plechovky pokrájených rajčat. Vše důkladně zamíchám a podleju 150 ml vody. Lehce promíchnu a přiklopím pokličku. Takto nechám boloňskou omáčku lehce probublávat, nejlépe 2 hoďky. Je to celkem dost, ale uvidíte, že výsledná chuť stojí za to čekání. Asi tak 10 minut před koncem vaření přihodím do směsi 3 stroužky česneku. Po 2 hodinách předáme s vaříkem všechnu tu boloňskou omáčku do misky a já jsem si mezi tím nachystala celý květák na větší kousky. Na spod zapékací mísy dám asi 1/3 omáčky a na ní naskládám květák. No a na květák zase navrším zbytek té boloňské omáčky. A jdu tuhle baštu dát do trouby na 180 stupňů asi tak na 40 minut. No prostě dokud nebude květák hotový. No a mám hotovo, tak jdem servírovat. Kombinace boloňské omáčky a květáku je překvapivě skvělá. Recept určitě vyzkoušíte, není na něm nic složitého. A budu ráda, když mi napíšete, jak vám tato kombinace chutnala. Také nezapomeňte odebírat můj kanál. Mějte se krásně.